Poznávacím znamením ochutnávkových vinných akcí tady na Moravě je sklenička zavěšená na krku. V sobotu 28. listopadu bylo takto ozdobeno asi 300 návštěvníků vinných sklepů v Prušánkách. Nechorští vinaři tady nabízeli převážně mladá vína. Dneska se u Nechor koná pilotní projekt za první ročník za mladým vínem, že už máme 6 ročníků za sebou. K Nechorám do sklepa akce, která je tradičně v Jihomoravském kraji asi dobře známa. A tak jsme se rozhodli postoupit dál, udělat našim stálým zákazníkům, kteří už sem jezdí pravidelně, aby se otevřelo naše další kolo v podstatě možností pro to mladé víno a představit ročníky už 2015 a samozřejmě zpětně z té starší. Podmínka je, že minimálně 1 až 2 vzorečky musí být z mladých vín, aby jsme splnili ten účel za mladým vínem. Zatím je to případně jako vydařené, jsme spokojení. A všichni chtějí si dva, já taky zkusím. Pardon, já jsem vás tu byl. Děkuji. Máte málo který vína. My jsme spolek vinařů Nechorští vinaři a musíme dodržovat své tradice. Je nás 20 těch sklepů, 21 respektive, teda přesněji. A musí všichni držet basu, prostě jsme parta a musíme mít držený všichni sklepy. Jaké máte rádi vína? Ptal se žen. Asi bílé. Dobře. A vy říkáte suché, vy říkáte suché. Máte nějakým způsobem zmapováno, odkud odevšad jsou ti návštěvníci? Máme to už díky předprodeji, že víme o tom, kde odkud se sem lidi chystají. Vesměs jsou to severní Čechy, severní Morava, jižní Čechy, Praha, střední Čechy. I místní, ale jako paradoxně vždycky ty, co to mají nejdál, jsou to první. Vinaři otevřeli sklepy napříč celými Nechorami. Ochutnávat se začalo už dopoledne v 10 hodin. Kromě mladých vín nabízeli zdejší také starší ročníky. Co dnes může člověk, který zavítá do vašeho sklepa, ochutnat? Máme tady 2 vzorky z mladých, bílých, Miller Thurgau, Veltinské zelené a něco ze starších máme Rýnský Riesling 2011, z červených to máme Portugal, svatovodinecké a zase Cabernet Moravia, něco ze z těch starších, jako podruh 2013. Z mladých máme Muškát Moravský, Frankovku Claret, Zweigeltreber Rosé a Neronet. A další nějaké máme z těch starších i suchá vína, polosuchá a polosladká. Jsme vyloženě rodinné vinařství, já, otec, jeho žena. Máme asi 12 hektarů vinic, vyrábíme asi nějakých 40 až 60 tisíc lahví, potom nějaké i stáčená vína, vlastně zásobujeme asi celou republiku, dá se říct. Já nabízím jenom mladá vína, zatím nabízím 5 odrůd. No. Co konkrétně to je za odrůdy? No, tak mám Miller Thurgau, Rulánské bílé, potom Rosé, Zweigeltrebe, no a Portugal modrý a svatovavřinecké. Já jsem jako jenom malovinář, nebo říkám zahrádkář, mám 10 árů vinohradů a z toho mám 8 odrůd. Jak vy osobně máte rád Nechory, jaký vy k ním máte vztah? Tak jsem Prušaňák a ten vztah musí jako být k tomu sklepu, k těm Nechorám, k tomu vinohradu. Bez toho se víno nedá dělat. Popolední se uprostřed Nechor z hlavního stanu začala ozývat hudba. Parta místních muzikantů z kapely Starých časů přišla návštěvníkům ochutnávkový maraton zpestřit. 2 litry vína hned vyslopu sám, když podzim do Prušánek zavítá k nám. Kromě zpěvu se také soutěžilo, a to ve 2 kategoriích. Nejprve se přihlášení účastníci snažili rozpoznat, jakouže odrůdu právě ochutnávají. Takže Lukáši, blahopřeji, úžasný, heroický výkon. Já jsem ze Severní Moravy původně, ale jsem teď bydlím v Brně už dlouhodobě a v podstatě se cítím jako Jihomoravan, takže mám rád víno. Pokolikáte jste tady v Nechorách? Tuším, že po třetí. Tady bylo vždycky dobré víno a letos 2015 se povedla, takže se těším, že bude zde ještě častěji. Potom přišla na řadu disciplína pro trénovaný vinařský dech. Po dvojicích tahali soutěžící koštýřem. Připravit se, pozor, cuc! Nechorští vinaři si své hosty hýčkají a shodují se na tom, že převážná většina z nich patří k pravidelným návštěvníkům prušáneckých sklepů. To, že se do Nechor vrací, je pro ně nejvyšší známka spokojenosti. Já jsem Janíček Jirsáku, ale jsem Honza Jirsák, ale když přijedu sem do tohle kraje, tak jsem Janíček. A odkud jste? Od Hroměře. Jsme východní Čechy.
úžasný, naučil jsem se palit slivovicu od Valachu, ale vínečko mám hrozně moc rád a mám tady hrozně moc kamarádu a takové akce, jako jsou teď, tak nemají absolutně chybu. Vínečko, vynikající vínečka, všem doporučuju, aby přijeli, přátelé, a úžasný přijďte, protože tady v Nechorách jsou velice úžasné vínečka.